Dobrý den, jmenuji se Tomáš Horák a narodil jsem se 21.3.1985 v Uherském Brodě, kde stále žiju. V letech 2000 až 2004 jsem studoval střední odbornou školu ekonomickou, kterou jsem úspěšně zakončil maturitou. Následné 3 roky jsem strávil na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, kde jsem studoval Fakultu humanitních studií. Co se týče mých pracovních úspěchů, nejvíce zkušeností mám na pozici obchodního zástupce. Vzhledem k mé přátelské povaze a výřečnosti je mi tato pozice velice blízká. Po škole jsem si udělal kurz obchodních dovedností a komunikace se zákazníkem, který jsem zakončil zkouškou s certifikátem. V letech 2007 až 2010 jsem pracoval jako obchodní zástupce pro zahraniční firmu v odvětví automobilového průmyslu a od roku 2010 jako obchodní zástupce v oblasti elektrotechniky a strojírenství. Vzhledem k několikaleté spolupráci se zahraničními klienty si troufám říct, že moje angličtina je na pokročilé úrovni, ale německý jazyk ovládám spíše pasivně. Jsem držitelem řidičského průkazu skupiny A i B a jezdím denně již 10 let. Proč bych měl být pro vaši firmu přínosem? Mám bohaté zkušenosti z oboru, schopnost analýzy trhu, stanovení strategie prodeje a v neposlední řadě komunikativnost, flexibilitu a asi nadšení pro svou práci. Rád se učím novým věcem, jsem spolehlivý, zodpovědný, pracovitý a přátelský. Hledám práci, kde bych mohl uplatnit své dosavadní zkušenosti na pozici a najít si práci obchodního zástupce. Závěrem bych vám rád poděkoval za pozornost a budu se těšit na případné setkání. Děkuji a nashledanou.